M-Team Free Wellies. Máme jednoduchý nastavení, anebo těžší nastavení. Dal jsem něco mezi, dal jsem střední, dal jsem 15 strokeů, ale normální čas. Prej to bude challenge pro Oldu a Kevina, ani jeden z nich tady dneska není, ale je tady Tomáš s Radem, čau hoši. Ahoj, tak, čau tě. Tohle se vypadá jako hole in one jama. To je hole in one jama a to jsem se ani nepodíval. Ne! Já jsem prostě jenom vystřelil. Kamo. Tomášův syndrom, vole. Ty jsi dal Tomášův syndrom na hole in one jamě. Tak to jo. Ale i takový věci se dějou, já si mám velký zkušenosti. Ale nastal jsem prostě free time na nejvyšší. Tohle taky vypadá jako hole in one jama, upřímně. No. Nebo hole in two. Ty vole, Tomáš dneska rozjel normálně. No počkej, Honza jde tou druhou cestou, ne, to... teď zjistí, že tady ho to zasekne, vole, no. Já jsem ale nechtěl, já jsem nechtěl tou druhou cestou. Jo, aha, ty jsi to přejel. Já jsi to přejel. No, tak to mě mrzí. Já jsem dal dva, myslel jsem si, že to bude tak akorát a těsně jsem to úplně přepálil. Já jsem golfově odpočat, kamarádi. To, je to, to vidět, že jsi golfově odpočat. OK, vidím to, vidím what? To. Vidí to asi každý, otázka, jestli se trefíš odsaď. Spíš ne, no. Ale jsem rád, že jsme to failnuli všichni aspoň. Že se tady nedělají jako rozdíly. Dobrý, jsem tam. What the fuck? Kráso. Já jsem vypadl tou dírou. Já jsem taky vypadl tou dírou. Rady, jak jsi dal takhle perfektní shot? Můžu se zeptat? Musíš mířit, no. Mhm. Jo. Jo. Dáváš to podle mě moc velkou. Myslíš? Hm. Tak já když dám menší, tak to nevím. Je to tak tři. Tam, já jsem chtěl jít legitimní cestou a i to mě vytrestalo. To je samozřejmě blbý pak. To je jako... Ale kdybys to viděl. Kamo, to bylo to fakt jako... To si děláš, to prdel. To počím, prostě. Kamo, tak já jsem šel legitimní cestou a stejně... Ty... Co jsi udělal? Jsi blokoval cestu, Tomáši. Kamo, já jsem pustil ten odpal a v tu chvíli jsem se zastavil na místě, protože tam zjevil Honza, vole. Píči, vole, ty vole! Kam už 8. Já už mám 8. Na kolik jsi to měl rady? 3. Do prdele. To bude jedna z těch map, kámo. Kámo, já... Co vystroukuje? Já se vystroukuju. Kámo, kolik dáváš? Teď 2,2. No, ideál. Tak dobrý, 10. V pohodě, já jsem v pohodě, prostě já nejsem golfový. 14, vole, jsme to dlouho nehráli prostě. 10 jsem dal. No ale 14 dohromady máš. Jo, no to mám. Věříme tomu portálu. Flexit. Já si jo. Se rozlížím, kde ten portál jako končí. Protože jestli je červený, tak tě vrátí zpátky, bych chtěl říct jenom. Jo, vrátí. Ty co se koukal? Jo, já jsem teď koukal, co to je za barvu portálu, vole. Ty vole, tady ten kámen je jako zkratka, jako. A jo, takhle. Kámo, ne, tak ten looping je úplně retardovaný. Do prdele, tak teď jsem dal úplně zbytečný štěl. Kámo, ta zkrátka byla úplně zbytečná, co? No, já jdu alternativními cestami. Mě to kdybyste nevadí. Šli tím loopingem, tak jenom pozor, jo. Ne! Jo, trošku zrychluje. Ty vole, kámo, tak teď jsem Tomáši! Ty vole, já jsem to mohl dát na jeden šťouh tady. Kamu, kdo dělal tuhle mapu? A jsme tady. Máš, já jsem myslel, tak že tohle teď. Ti jde? Pojď. No, vždyť já jsem se tam na první málem trefil a od té doby nemůžu. Jsem tam. Dobrý, no. Ty krása, na 9 Tomáši, jo. Já jsem myslel, že prostě tady tím, že jsem jakoby šel 4x přes tu zkratku, jsem si to pokazil, ale... Já jsem zjistil jsem za vás, že looping je zrádnej a dělá boost. Vidíte někde jamku? Takže bohužel. Bohužel, kam máme? No tak jamku jako asi vidíme, ne? Spíš přemýšlím, jestli tady jako nějaká alternativní cesta. Podle mě alternativní... Počkej, kde vidíš jamku? Jako ty teoreticky můžeš tady. Dolů. Tady! No, jasně. Aha. No teď jsem v takový jako nemilý situaci trošku, bych si tipnul. Tak to se přesně stalo to, čeho jsem se bál. Spadni dolů. Dobrý. Do prčic! Prdele!
jsem bogej. Jseš bogej. Viděl jsi to? Viděl jsi to? Jsem na tom líp než Tomáš, dobrý. Stůj ale! Dobrý, ježišmarja. Jeď ale! Kámo, tak teď tě karma vytrestá takovým způsobem. Ale takhle, já jsem tě chtěl hrozně vypinknout, ale fakt jako strašně. A karma mě tak podělala. No. Já jsem musel udělat něco hroznýho prostě, jako v poslední době. Strašnýho asi. Já stáhl den van. Mě napadá jako pár věcí. Co ti napadá, Rady? Je to scam. Jo. Aha. To je nějaký portál, okej. No tam, to jsou ty, který jsou tady napojený ze strany, vole. To ti nepomůže. Jo, jakože, jo, jasně. Kam tě dostane ten portál? Tak tohle je blbý trošku teď. Ty vole! Kámo, tak to ne. To ne. A co se s tom máš kvůdný stavit? Kámo, já jsem byl na té jamce a odrazil jsem se, vole, ven! Jo, to je takhle nepříjemná já jamka. Já jsem skočil do... Kámo, já jsem... Yes, jsem tam na 4. Dva pod pár, pánové. Mě to, vole, odrazilo do prčic. Dva pod pár. Tak jo, no. Takže, Tomáši. Skvělý. Jo. Hezky, Rady, hezky. Příjemných 9. Dej si R-ko možná, Tomáš, to je možná lepší. No, tak to bych měl udělat už předtím. Tady je problém, že já jsem se odsaď trefil na poprvní pokus do toho, ale odrazil mě to ven. Takže... To je nepříjemná situace, ovšem. To je zlý. Ale prostě, kdo jinému sámu, já mu sámu. A co já jsem ti co? No, ty jsi to? Dobrý, na 9. Tamto jsme to, ne? Tamto jsme to. Je Tomáši, ty máš 33, mi chceš říct? Ty máš 33? Kámo, ty se tady chvástáš na jamce 6 ve třetině mapy, jo? Ty se schvástal na jamce 2, vole! Nebo 3? Ne, já jsem vám jenom řekl, že jsem golfově odpočat. To je bylo všechno, co jsem řekl. Okay. Ty kráso, hezky, Rady. Hezky. Jo, aha, ne, to byl ty, Tomáši. To sam byl já. Jsi tam trefil fakt pěkně. Ty vás tam nemůžu trefit. Ne, prosím, Mina ne. Mina ne. Tak nic, no. Plavu. To je jedna z těch jamek. Kámo, Tomášův syndrom. Já to Tomáš, vidím, no. Tomášův syndrom. Prostě v té svý krásné podobě. Je. Teď se stane, že Rady půjde na konec tabulky možná. Myslíš? Jo. No, má 7 už. A teď by to mohl dát jako na jedno. Teď by držá dobrý šťouchanec. Nemyslím si. Jo, je tam. Dobrý. Je tam. Bylo to těsný, ale je to tak. Hele, teď máme vyrovnáno. Máme čistý štít prostě. Tady vzděl Tomáši, kolik máš a hned na další jamce jsme srovnaný, vole. Je. Já jsem si tam nevšiml toho trámku. Ne, jo. Do ne. Prdele. Jo. Kámo, já jsem mohl mít 2. Ne. Kámo, tak tohle je tak zlý. O ne, jsi tam mohl být. Ty kráso. Mě už to vyhodilo 2x. Počkej, jak se? Ty vole, jak se na to máš dostal. Já už vím, ale samozřejmě vám to neřeknu, protože mám 6. Nechám si to zatím pro sebe. Ty vole, Honza se tam dostal, kámo, nice. Tak jo, no. 7, jo? Nedá se nic dělat. Kolik máš? Kolik máte? 7. Rady 8. Jo, ano, Tomáš, ty jsi o jeden bod přede mnou, jestli to chceš slyšet. Wow. Ano. Jak se to změnilo? Tady, kámo, 2 jamky zpátky. Kolik máš, jak se to změnilo, vole? Ti říkám, hele, tady se to mění rychle, vole. Neměj snídaní před večeří. Nevím, co se snažíš říct, ale dobře. Jo. Ne. Okay. Jo. Jo. Jseš dobrý, Tomáši. Jseš perfektní. Tomášův syndrom! Tomášův syndrom! Mě mrzí samozřejmě. Jo. To už se slek, viď? Já jsem se taky... Jo. Já už jsem byl takový jako... Vysvěl mě to zrovna špatně? Nebo... Je, yeah, pan Zlatá Kačenka, kámo.
Zlatá káča. Tak jo. Tak jo. To jsi říkal, tyma, to už není možný. To se může stát do mě. Aha, vole. Počkej, tak teď kam vede ten portál? Jo, sem. A to mi pomůže přesně v čem? Ale hlavně, jakoby, já uvažuju, kam když se teď vystřelím, mě to jako vlastně pošle. No, počkej, já koukám, kam vede ten portál. A nevidím tady jako úplně výhodu. Nutně. Jakože se máš zachytit? Prdele, jo, aha, tak bacha, kdybyste se snažili trefit ten portál, není to jako, že dáš prostě plnou a skočíš tam. Dobře. No, možná ten portál výhodnej byl, ty vole, když nad tím tak přemýšlím, ale teď asi, už je to jedno. Asi jo. Ne! Jo, jo, do lávy, dobrý. Ne, zastav se, prosím! Ne! Zastav se! Ne! Ne! Yes, yes, yes! Hlavně, že dal 30 sekund, bastard. Jakých 30 sekund? Teda, 30 sekund. Ty vole, vám to stihne, no, ten čas. Je to tam! Jsem tam, baby! Ty kráso! Tak jo, už. Tak mi to nestihne už. Ne! Ale Rady byl blízko. Rady byl blízko. Vole. Pojď, poslední. Ne, do hajzlu. Tak nic, no, tak Honza vyhrál, vole, kontumačně. No, jak kontumačně, když jsem se dostal do cíle, to není kontumační výhra. Jsem vole, čum, jsem čtyři vodně, já vole. Já tomu nevěřím. V pohodě. Jsi tam kvůli dostal, vole. Ale prosím tě, jsme jenom štěstí. Klasicky. Jo. Ale žádná jiná cesta tady není, no. Syndrom posranej! Nekomentuju to. Ne, vůbec to nekomentuju. Ne, já se tam přiblížím, vole, neboj. Vůbec to nekomentuju, vůbec. Já tam přijdu. Nekomentuju, ne. Už jsem to stáhnul o jeden. Nekomentuju. Ale už je to jenom o tři. Jamek dost ještě. Prčic, vole. To je v klidu. Sedm. Tak, pojď na to. Jo, jasný, chápu. To se děláš srandu, ne? Tady jsou dvě možnosti, samozřejmě. Jak jsem tě mohl propadnout? Tak to je takový bullshit. Tak mě to odrazilo, super. Ne, nejezdí! Dobrý, tak jdeme asi všichni se mnou, tím pádem. Tak jako nemůžeš, můžeš furt jo, nemůžeš furt zariskovat. Co je tady to za jamku do prčic? Prostě musíš se do ní trefit prostě. A tam je prkno. Jo, takhle! Haha! Tak to je novej druh otravnosti, podle mě. Ale já jsem jí překonal. Tento nový druh. Hele. Jak je to, Máši? Vojednu? Hele. Pomalu, ale rychle. Pomalu, ale rychle. Já si to odkrajím hezky, salámovou metodou, vole. Co je salámová kolečko metoda? No, že pomalu odkrajuješ, aby to nebylo tak znát, prostě, víš? Ty, když chceš třeba zpronevěřit prachy, tak neukradneš najednou 100 milionů, ale každý měsíc si tam šoupneš kilíčko třeba, víš, prostě. Takže mám začít kontrolovat firemní bankovní účet, říkáš, jo? Co? Prosím, kámo, mě, takže mě přestala v Google Pay fungovat ta karta z nějakého důvodu, ne, že bych přesáhl limit, to počkej, jako v klidu. Jo, jasně, jasně. To já nevím, co se stalo. Aha, Tomáši. Je, tady je lodička a k ničemu to není, viď? Protože tady je vyplá voda, stejně bez tačky. Kde je ta jáma? Myslím se, jestli ta loď není to. Kamo, kde je ta jáma? No až na konci musíš to projet celý. A tady? No, tak to se mi nechce jít tudy, po něm bych pravdu řekl. Tak to jsem neudělal tady? To je mě mozní. Ty vole, ta krabice podělaná, nech mě! Ta krabice mě jako... Cože? Tam je tráva? Tam se dá vyjet na trávu. Takže jsme oba dva zjistili to stejný. Jo, všichni tři bych řekl. Jo, proč ta krabice má nepravidelný pohyby? No, taky to nemám z toho radost. Mám tomu věřit? Čemu přesně se snažíš věřit? Já taky uvažuju, čemu přesně se snažíš věřit. No, tohle to je bullshit. To jsem idiot. To jsem, jo, dobrý, dobrý. Já jsem dal plno, já jsem byl daleko. Rady do prdele! Tomáš, já se tě neviděl. No, tak já jsem teď taky daleko, no, vole. Je.
to mě mrzí. Tam je, jako já se to nedělal schválně. Dobrý. Mm-hmm. To je skvělý, tak díky rady, díky. Jsem rád, že hrajete zase spolu, vole. Jak jako, že hrajeme zase spolu? Nehrajeme spolu, kámo. No protože tě doháním, tak mě vypinkne schválně. Ale nech toho, to vypinkávání je prostě součástí hry, Tomáši. No, tak počkej, až to udělá tobě, vole. Hele, ale můžu se ptat, na kolik jste dal Tomáši? No, zbytečně, vole, na 9. Aha, jo, já jsem se jenom ptal, takže ten tvůj progres za ty poslední 7, dvě jamky. No, mohl jsem tam být na 7. Kde je ten tvůj progres? Pan Kačenka, vole, nevypíchnul jen! Ale jamek je dost, Tomáš, jak říkáš, jamek je dost. Tak pořád, jako ještě takhle, pořád, jako já můžu dát, vole, hole in 3 a ty se vystroukovat, nikdy nevíme, co přijde ještě. Hele, 5 děr je 5 děr. Kámo, tamhle je vědro, který je jamka. Tamhle je vědro, který je jamka. Jo. Tak nic. Jo, a to vědro bylo bait. Bylo to bait? Nebo jako... Ono to je legitimní, ale když spadneš, tak jdeš úplně dopryč. Tak to tak bejvá. No ne, jakože tě to prostě vrátí jako galakticky zpátky. Co je galakticky bože. Zpátky, vol. No jako... Jakože tam, kde seš ty teďka. Že sem jsme vůbec jít neměli. Že to je jako bože. Intergalaktická vzdálenost. Intergalaktická vzdálenost, vole, co to zase je za keci. Víš co? Kde je jamka? No nahoře. Já se jdu vystroukovat. A jak se tam dostanem? No musíme trefit ten... ten portál nějaký. Dobrý, jsem vystroukovaný. Počkej 20 vteřin. Počkej co? Ne, tady je ten portál nahoře, ten já jsem doved. Jak se tam máme dostat? No to bys musel vyskočit úplně, spadnout ze zhora, to vypadá jak ta díra. No já to nevidím teda. OK, tohle jsme se nějak měli odrazit o tu stěnu, ale já vůbec nevím. Já jsem to neviděl. Ne, počkej. Já jsem to fakt neviděl. Podle mě jsem měl jít do vědra nebo něco takového. Jako musím říct, že to je kreativní mapa. Ale možná jsme to měli dát na easy settings. To je slabá. Kreativní říkáš, jo? No, jakože plná kreatinu. Mně napadá jiný slovo na k. Například? Například. Krásná mapa, vole. Do prdele. No, proč jsem tady? Co máme tady? Že dáváš furt plný, vole. No, ale... Já už tady mám dělat. No, tady musíš jít, vole, normálně. Nahoru. Asi. Aha, tak mi to ukáž. Teď jsem buď do někoho narazil, anebo mě to odpinklo, jedno z toho. Mhm. Jasně. Super. Okay. Jsem tam. Uj, ty kráso. Kámo, houbovej tripy svět. Já se tam nemůžu dostat. Houbový tripy svět. Double boogie. To se stává těm nejlepším, kámo. Právě. To se stává, když máš něco stůj. Rád. Stůj. A kámo, Tomáš nemá žádný Tomášův syndrom, prostě. To je... To mi přijde jako... Dneska ne, no. To mi přijde jako zvláštní, prostě. Nelíbí se mi to prostě. Tak jsem to zbytečnej 6, no, zbytečnej 6. Je to škoda. Je to škoda, zbytečnej 6. Mohl jsem se zase přiblížit, vole, ale je to zbytečnej 6. Já jsem měl taky zbytečnej 6, Tomáš, to jsme oba dva měli zbytečnej 6. Já jsem se třikrát jakoby odpinknul od toho dřeva, i když jsem věděl, že mám jít tam tudy, já nevím, co jsem udělal, jakoby já nechápu, jak se to stalo. Okay, teď uvažuji, co je tady vlastně jako dobrý. O ne! Okay, teď spodem. Už to vidím, ty vole, ty ses měl trefit doprostřed. No, a když jdeš sem. Dělal optimálně. Máš udělat co přesně? Jo, tady. Jo, už to vidím. No zas takový od vás to není teda, jo, ale... Ne! Taky. Já jdu s váma, kuci, v pohodě. Dobrý. Dobrý. Okay, není to, mohlo to být horší. Super. Dobrý! Kráso rady, na 5, jo. Jsi divočák nějakej? Ty vole, kamo. Já jsem byl třeba, vole, 2 mm od toho, aby se tam objevila ta textura, vole. No, já nechápu úhel odrazu. Kamo, Tomáš se vystroukuje, ty vole. Ne, vole, už tam se. A co děláš, Honzo? Ne, nic. To si děláš, prdel. Tak to se nestalo, vole. Tomáš taky nechápe úhel odrazu, je to dobrý. No já úhel odrazu chápu, vole, ale... Ta hra mi dává nějaký jiný, než předpokládám. 35 vteřin. Jak jsi to dal na tak málo? Nemám čas se tady srovnávat, vole. Já bych ti to rád řekl, ale nemůžu. Takže jsi měl štěstí?
Ne, kámo, já ti vždycky poradím a ty mě potom pojebeš. Já jsem, kámo, když jsem tě pojebal? V GeoGuessru, kámo, úplně nejvíc, ty vole. Jak tě můžu pojebat v GeoGuessru? Kámo, já tě poradím, kde je Piazza a ty další nic kolo. Mi vůbec neporadil, nic si řekl, že je v Itálii! Řekl jsem ti, kámo, je to nad Římem, vlevo, a ty, jo, tady. Aha, no tak to, tak jsem mi poradil. A jak jsem tě pojebal já? Pak jsem mi neporadil v San Francisco, kámo. Kámo, když jsem řekl, že to je ten hlavní most, že to je Golden Gate Bridge. Ne, to nezajímá prostě. Kámo, what the fuck? Co je Golden Bridge, vole, co se z toho má odníst? Já věřím tomu Wampsovi. Tak, a co teď? Neříkej mi, že nás to oba dva, vole, vyfinesilo. Kde jste, hoši? My? No? To ani se neptej radši, kámo. Kde jste? Ty pičo, ne! Na jaký jste jamce? Nemluv. Nedělej. Na jaký jste jamce? Kámo, já jsem borec! Ty pičo! Tomáši, ty nevíš, na jaký jsem jamce já? Já jsem to bochcel. Rady, já ti řeknu, kde je Honza? Kamo. Je, to mě mrzí, kámo, tak Honza na to tisíckrát. Kámo, jo, to dalo tam, kde nevíme, co máme dělat. Kamo. Čum, Rady, já ti řeknu, co máš udělat. Pojď. Čum, no. Tady odsaď to nedáš. Dej malou a přijď až k tomu dřevu dopředu. Zastav se před tím dřevem. Tak, a teď se naměř a dej plnou. Fakt jo. Jo. Arrivederci, vole. Ty vole. Honzo, kde máš jamku, vole? Čum, ale tady už jsme byli. A máš jenom 11, vole. Tak co teď? Ty vole, já fakt nevím, kámo. Takhle. Jo? Kámo, on na to přišel, vole. On na to přišel. Já jsem si myslel, že to je tudy, no, ale... Ty máš dva strouky, vole. Pojď. Teď to dáš, pojď. Poslední kámo, to dáš. Kámo, ty bych musel dát na jeden. No dej. To musíš dát. Chceš borec, pojď. Ty pičo, to je on! Ty kráso. Ale... No já vím, vítězství! No ještě ne. Ty vole, to ještě to můžu prohrát. Ještě ne, Tomáši. Ještě neříkej hop. Ještě neřeknu hop, dokud nehopnu, vole, no. Je, tady je to krásný, no. Okej. Okay. Aha, tak jo, jak já jsem přesně trefil tu díru, kdyby vás to zajímalo. Odrase. Ještě, no, ojo. Do prdele, mě to, kámo, mě to třikrát vrátilo do té díry, já jsem dal moc velkou ránu. Kámo, okay. Jo, jakože mám jít do toho portálu? Jsi? Já jsem. Kámo, já jsem zaseklý na začátku, já už mám 5. Ne. To je hnusný. Dal to? Ne, nedal. Stůj! Ty kráso. Podle mě tady potřebuješ ten jumping, možná. Bude mě tady to, známe to nebo ne? Ne? Uznal tě, ne. Ne. Ty to musíš dát najednou. Yes! Ne. Yes! No jako, yes, ale ne yes. Yes, ale ne yes, vlastně, jakoby. Ok, skibidy, záchod, prostě s Wormsem. Ty vole. Ty kráso. No. Blbý, ale já si myslím, že i když to Tomáš teď nedá, tak mi to nebude stačit. Stůj. Kámo, najed si k tomu, dej plnou. No. Ne, ty vole. Na prostředek, nesmíš jako na šiknu. Ty kráso! Vole. Kámo, já jsem tam mohl být, no poslední shot, že já už jsem neměl jo, čas. Jo. A co to znamená? Do prdele! Jo! To jednu. Jo! Kámo! Ty kráso! Kámo. Kámo, velmi dobrá hra. Pánové, díky moc za tuto hru golfu. Podívejte se jako klub na kanál, určitě tam taky něco budeme točit a vidíme se příště. Čau! Čau.
Thank you.